Strana 57, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte. Aha, příklady na násobení mimo rozsah malé násobilky. Tak, první příklad. 14x7, takže já si ho opíšu. 14x7. Nejdříve musím rozložit. 14 rozložím na 10 a 4 a teď to postupně vynásobím. 10x7 plus.

Tak, tohle byl asi nejdelší zápis, jak bychom to mohli zapsat. Ten další příklad zkusíme trošku kratší formou. Zase si ho opíši. 18 x 7 rovná se. Tak, zrovna to rozložím. 10 x 7 plus 8 x 7, no a tady ty výsledky si napíšu nad. 10 x 7 rovná se 70, 8 x 7 rovná se 56, 70 plus 56 se rovná, 70 plus 50 je 120, 126, 126. No, může vám vyhovovat tenhle zápis, anebo pokud jste dobří počtáři, tak můžete počítat úplně v hlavě. 16x5 rozložíme na 10x5, to se rovná 50. Plus 6x5 rovná se 30, rovná se 80. Tak, jde to i takhle. Takže si zkusíme tímhle tím kratším způsobem i. Další sloupeček. 17 krát 8 Takže 10x8 rovná se 80 plus 7 krát 8 56 rovná se 80 plus 50, 130. 136. 136. Tak, 12 krát 8 A že byste to zkusili sami? Tak dobře. 10 krát 8 rovná se 80 plus 2 krát 8 rovná se 16, 80 plus 16 rovná se 96. Tak a teď to zkuste úplně sami, já budu jenom tady obtahovat číslice. 17 krát 9. plus, tak, rovná se 153, protože 10 x 9 bylo 90, plus 7 x 9 bylo 63. Tak, to, co jsme vypočítali, zkontrolujeme. Já jsem tady dobře. Tady taky dobře, no a jsou zde ještě další příklady, na kterých si to můžete procvičit.